lidi se opět vrátí ke starým bohům a poté na vrchu Petřínském budou k jejich poctě znovu planout ohně. A tohle místo si můžeme představit jako dveře se dvěma zámky z každé strany. Dveře mezi přítomností a minulostí. Takhle nějak jsem to tehdy napsala. Ale ten klíč jsem si schovala jako vzpomínku na tenhle dům a život v něm. A nějak mě to pořád na tohle místo táhne zpátky a vracím se sem nejenom v těch svých knížkách,